pak jako pro ten... Jsem a nezas tam, dneska s touhle naší párou přijeli jsme k vám. Vám na ní spoustu krávu, placku ty čírou, na pár ruky žlutou slávu a na čerty mou. S tou naší starou párou plnou zátraků, když budeme chtít lidem třeba do mraku. A z mraku klidně vrátíme se zpět, pro nás je štací totiž celý svět. Pleteme se i do toho, co nás nebálí, rádi druh o tom, kdo z toho pěkno zahráli. Až to po nás spadne dolů, až se zas nesá, zavřáleme páry bohu, pojedeme dál. S tou naší starou károu plnou zátraků, než budeme tím jeden se barou mraků. A z mraků klidně vrátíme se zpět, pro nás věštáci, Čára na dva kusy přepůlili, že nohy nevěděli v pránu, kde jim hlava stojí. A takhle, takhle jsem svou mušketou samotného bimbašu z kohdy vysvítal. Ty! Tak vidí za zóne. Když pálku kdo pustí, i břínkovice zpustí. Jo, Martine, to byla trefa, rovnou na hlavičku, jak za starý čas. Co jste říkal? Nebyli z turecký paša... Ani rouco, si tvář chuligáte! Tak volil nás je tu víc. To hlavně Jiřík holí? Nebo máš okazickou flintu? Pam bytku, aby svěděla hned dvě! No jo, pak to je přesila, to se vzdávám. To jsi jenom obyčejný hajnej? Nebo sám fašmistr? Já jsem ten hrozný loupežník Sarka Parka, známej zalivatelí vršky. Já jsem ten hrozný akcimorlíř, co se před ním všechno živí přese. Jo tak, to mě spadkáme ze srdce. Už jsem se bál, že budu mít nějaký nedorozumění z hajnů. Ale s loupežníkem, to je přece jenom novináře. Co nový kanáře, já všechno, co potkám, rozsekám, rozčtvrtím a basta. Rozluč se se životem, já tady s tebou nebudu marný čas až do večera. Hej, loupežníku, mohl bych se na tě podívat, jak vlastně vypadáš? Přes 40 let jsem na světě, ale živýho loupežníka jsem ještě neměl. Ani si to nevšej. To se na mě jedním očkem podívá, kde se tej stará bovkýná nepojme, až se mu všechny vlasy hlůzou na hlavě zježí. Kdo se na mě oboma očima podívá? Tu ránu. Tu ránu se mu začne zdát po anělíčkách a zapomene všechno, co měl říkat. Balero, peštíku,
ani když oboma očila pohlídnu, strach nemám. Nezbývá, než abys na mě udělal ten zlej kukuč. Možná by proč ty ten basama ten vrente nejinu na odlevem zahrazil tu ty kvarty pišponci kalý vrente! Je to marný. Umřu a strachu nepoznám. Krom to je ale nátura. Celou radost si mi zkazil. Jak pak já ti mám teď mordovat, když ze mě nemáš strach? Ty jsi mohl být pod hodiny mlinářem na čertovým mlejně. Mlináře? Olejku, to není špatný. Hraj to snad sekerníka. Čerta starý, jo, to je jako vám barabizna dole pod hradem. Celý den je ten hrkáč ticha, akorát mezi 11:30 začne rachotit. A to se tam živá duše nesmí přiblížit. Čertě hned každýho lapnou a musí s nima hrát pekelnej mariák. Kdo prohraje, to v tom mají okamžitě na šmelky. Dlouho si říkám, že by tam měl někdo dojít a udělat tam pořádek. Jasný, arci mordíři, a ty jsi tam ještě nebyl. Co já bych se do toho pletl, ať se to krávy pořádá sám? Já mám tuhle svou živnost, já po mlejně netoužím. Ale já tu s tebou klábosím a živnost mi stojí. Tamhle jde po pěšině nějaký nastrojený mládeneček. Tomu já musím zatnout tu pytlika žil. Borovice tu jsou. Skála by tu byla taky. 24, 25. Pane, tady to ještě nebude. Dali mi to doma pěknou adresu. Nejdřív pošlou člověka v neznámé krajině a pak řeknou 25 000 druhý dál, stojí pousterna. Hledej ruči, oči si vykoukej, ale pousterna nenajde. Tukáme mi nebo život! Ale šanže ma se vůrávat dva bez kamení! Aspoň něco. Pousterníka jsem sice nenašel, ale už jsem alespoň u loupežníka. A ti dva běží nedaleko od sebe. Ale tady je někdo. Nejste vážený pane, pousterník školastikus? Kde pak, milý pane? Já jsem taky připadený. A já na to měl hůř jak on. Mám je šel s babičkou. A na nich je s ním klacky. A co dále? To je jeho třetí oběd. Vy, já a ten drzou jsme tak říkají druhové fůžky. Jenže s ním to dopadlo hůř než s námi. Na mouče duši, do čista kameny. A k tomu hlináři tam náhlas na musí. A proč tu veverku nezahodíte? Protože ji chci úplně. Žaludek má si právo jim toho nejchudšího na drobě. Kdyby nepohrli, tady pane, tam bych mohl ležet jedno. To já radši pozvu vás. Strix rovnou kárám puto a brakadabra šme. Není libo? Můj ty zondo. To je portem. Vidí popráčku, bačulata. Nepak bychom se byli nadáli, že se tak nezvesela sejdem. Že jsem tak smělej, malý pane. Který pak už není tak dobře vaš? Já bych vám to řekl, ale vy byste dostal strach. Strach z kuchyně. Vy ty můj v prdělosku zelený. Pamatujou si, malý pane. Martin Kabát, vysloužený dragou. Jak tě živ strachu nepoznal. Tak si na to sedněte, aby se vám nerozcásly kolena. Martin Kabát, vždycky ve stoje. To si pamatujou, malý pane. Nepak tak to zjeli vlášení. V pekle. Ach, ty má dnes to šíně pošítá. To jsem si mohl myslet. Kde pak by jim nenabrali takový kůčtovní fortele? Ale to strašinci nic neřekne. Porád jen pane pekelný, ale že se na něm otáčí uřádka a husičky, to člověku nebylo zraní.
jestli je to takhle, s tím pekelným plamenem, tak to ani s tou smůlou nebude tak zlý. Kdo to chce znát, musí se sám přesvědčit. Do pekla je přece cestička široká a pohodlná. Však mi tuhle ten kamenej patron z rovinka dohazoval. Nějakej čertův ne? Abyste už šel na rozbady. Ale to je zbytečné, pane Dragoune. Ale to je zbytečné, pane Dragoune. Načpak chodit ke kováříčkovi, když můžete jít rovnou ke kováři. Načpak čertův mlín, když můžete jít rovnou. Kam? Podívejte. Tuhle cedulečku mi podepište a věc je vyřízená. To bude těžko, malý pane. Já psát neumím. Hledáši a to je zráž. Tvoje znamení tam vole neplatí. Jakáž pomoct, tak musí zůstat před starým. Jen kdybych po cestu doma jí naznal. Ale to je maličkost, pane Dragoune. Když vám nemohu pomoci docela a úplně, tak vás alespoň přistrčím k cíli. Šanžeba se hlavou promu. No, to je ale plně jiný. Mluv stručně a k věci loupežníku, nebo tě tu nechám stát do soudného dne. Kudy pak vede cesta do čertova mlýna? Rovnou za nosem, ty čertový kvítko! Hoky loupežníků, nedělej drahoty. Tenhle pán je kouzelný. Mělo by tě to mrzet. Vidíte tamhle ten kopec? Ne. Ne. Tak pojďte blíž. Že vidíte? Jo. Jo. Tak to je vám k ničemu, vy musíte tu nejle přes les. Dejte už! Kolepou jste mi říkáš? A tak to máme ještě kousek společné cesty. Pojď. A mě tady necháte aspoň sednout, kdybych si mohl. Pehni! A příště si dávej lepší pozor. Žimu, nebo to byl gáchar, já vím, ale v tom je tak.
Jak pak můžeš dosáhnout svátosti, když oni vůbec nebudou? Správný poustevník má potušení, co mám. Víte, by si alespoň mýval smyslné cesty. Oče školastiku! Oče školastiku! Ale... Přeci jenom pokušení. Neblávol! To přichází dcera nejjasnějšího panovníka. Přichází si pro duchovní posilu, co mi zpovídám. Takhle slečně, já rád. Jménem Boha, dělá! Ale, ono to vyšlo. Jasnosti, že to je pekelní. Ale nikoho, Češ Vlastiku, nebo to povím ve městě.
nemá tak pevné zuby. Ale mladou koroptvičku by se zdál, co stričku. Minulý týden si snědal aspoň tři. Ale svíčku, nezlob se, princezna to přece nepoví, že si takhle občas přilepšuje. Právě naopak, já jsem ráda, že jsem tě poznala i z té lidské stránky. Hned se jdu mnohem sympatičtější. Kde je ta Lucie? Konečně. Já jsem ti přece řekla, abys pana Lucia neurážel. Já jsem tě panu přešpala sliku, abys věděl. Ale dovol. Lucie! Já jsem si, abys ti vysvětlil, to je... Mi nevysvětlil. Takhle, kdyby to byl ten protivní Romuald. Mohl bys se vyháněl, viď? Však já jsem na ní sama. Lucie! No. Lucie! No. Jestli se tohle to někdo dobí, to bude hostuka a prudit za nic. Pro nic! Za nic! Tam teď dřív, aby se Lucie rozbojil. Lucie!
princezna mě hledala. Ano. Když ne, co vás to napadá? Já hledám Káču, aby se jel. Musela jsem ji nechat v lese. Otec školastiky nemá rád. Otec školastik je vůbec protivavý. Mně vy nadal do pekelníku a vás popletl tak, že hledáte Káču a voláte Lucie. A tak byste se mnou vůbec nechtěla mluvit. Ano, totiž ne. No vlastně chtěla. A pane Lucie, když já jsem tak nešťastná, že už ani nevím, co chci a co nechci. Já vím. Doma vás jenom do vdavy. Což pak ovdavky? Já bych se vdávala ráda. Ale ty ženíši, to je svízel, co? Já vím všecko. A máte pravdu, že se bráníte. Ten princ Romualdě, ale opravdu k smíchu. Já nešťastná. Už pak se pro ně nenajde slušnější žení. Aby byl pěkně rostlý. Počít, aby mu nesmřel. Tělo zamyslel a šla. Ach, pane Lucie, jen nerozdírejte mi srdce. A vůbec, kde je Káča? Mám dojem, že by mohla být tamhle za tím oučičkem. Pojďte. Čerte! Čerte! Čerte, tam si se mi ztratil! A tady. Abych slyšela prince. Oh, ale počkej. Jak se to říká s tím ženichem? No. Opravdu s tím ženichem, že myslíš, že ne. No. A neucupne před veselkou. Že by ucup? Půjde pod pantofel jako voleček na porážku. Bože! Ale co tím? Jako dohlížděl na těžko jedele se božeme. Aby mu Káčku pan neupadla. No, a co za to čerte chceš? Nic. Jenom podepište tenhle lísteček a obrátem je tu ženich. Podepsal? Ještě maličkost vlastní krví. Aha, to mi je nějaký háček. Kde pán, žádný popisování nebude. Radši jdem hledat princezu. No, prosím. Lucie, kam jste se mi ztratil? I když vy to s tím hledáním berete za špatný konec jasnosti. S jakým hledáním myslíte na Káču? Kde pán, na ženích. Panečku, i když já chci najít hezké děvče, taky se neobracím na poustevníka. A co vy děláte, pane Lucie? Já bych vám to řekl, ale vy byste se mi smála, jasnosti. Ale co vás to napadá? Vy jste byl hned od počátku sympatický. Jsi tak inteligentní a tak milý. Ale vy se mi přece jenom budete smát, jasnosti. Já jsem totiž pověrčivý. Ale to já taky! Ano! Co děláte, když vidíte černou kočku? Uplivnu a když vidím kameníka. Vidíte se tak rovný, a když jde urazená. Utrhnu si kusek proštěstí. Ale té mé pověře se přece jenom budete smát, jasnosti. Je to taková hloupá myslivecká pověra. Ale myslivci to prý stěvčaty umějí, to říkala Káča, tak mi pověřte. Vzdávám se nákladu. A tak podívejte. To se takhle zve kousek papírku. A na ten papírek se dopodrobna vypíše, jak ten ženich má vypadat. Ale to já už umím naspamět. No vidím. A pak to jednoduše podepíšete a basta. A to je všecko. Všecko. Než na maličkost. Musíte to podepsat do vlastní krví. Je, to bude bolet. Ale nesmysl. To stačí jenom malé píchnutíčko. Aha. No pak už nic. Tak, že byste to donesla kolem 11. do Čertova vrhu. Ale tam straší! Ale nesmysl, přeci nebudete pověrčivá. Čerte! Čerte! Volaj, čerte! Čerte! Kam jsi se mi ztratil? Já jsem vám chtěl nechat na chviličku na rozmyslu. Tak když je to takhle, já bych to podepsal. Jenomže... Já těmhle jílatej nevěřím. Rohy sice máš, ale jinak jsou takový čirtě blíž. Tak já vám pošlu staršího kolegu. A nebo víte co? Doneste to kolem 11. večer do Čertova mlýna a tam chodí sám Lucie. A zítra můžete mít ohlášky. Ohlášky? A třeba všechny tři najednou. Všechny tři, jak se pro vás nezdržuje. A teď najde princeznu. Čichám, že by mohla být tamhle za tím houštičkem. Víte co? Zavolejte na ní a já se zatím schovám, aby nás spolu neviděl. Tak pojďte. Jasnosti!
Tady lidi mají moudrý myšlenky. Vidíš, já to taky říkala. Otec Školastik taky není k zahození, když jde o dobrou radu. Poradil vám ten starý Plesnívka něco rozumího? Poradil. Mám vzít kousínek papíru. Ježkovi oči a hlavy. A napsat tam, jaké ženicha si přejí. Plesnívka ji žil. Káčo, ty jsi posoukala. No, mou duši, ale co se mě propadlo? Jestli ještě řeknu, že se to má dát do mína. Do čeho to jde? Káčo, mluv pravdu. To říká moudrá babička. A kdo je? No, poustevník. Ale, Káčo, to mlín je strašný. Ona mu opustí. Pár starých čertů mě nemůže vesel puchat. To bych se na to podívala, kdo by si prohnul připravit chudou holku o štěstí. Otočili.
On že prej fajk. A já pizre. Já. A kdyby pak to bylo, že jsem tak sněhý. No. Nedavínko, nedavínko. No, kdy to bylo? Někdy koncem 30 lety volně. Tak to musím povědět doktoru Soltarnovi. Jaké má na téhle filiálce pašáky? Ale karbaníka jsem vám přivedl tak. Abyste neřekli, že jsem vlakomec nepřející. A jaký hraje? Volenej nebo incitovanej? Já nevím, když blabu. To já nevím, už blabu. My jsme se na akademii učili důležitější věci než Marina. Martin už je asi ten. Je to on, chlapi. Tak to vám nechám. Ale jak mi ho nedostanete do pekla, to si nepřejte, jak bych vám udělal rambajs na direkci. Nebojte, já mám centrový karty. Dáme na každý karty známý mucho. Na, neutěč. Ale ty slečiny si vezmu na starost já sám. Kolik je hodin? Deset. Chviličku dřímnu. Já si taky ještě chviličku dřímnu. Táhneš prašivko? Tady si lehne pan Nuncius. Černé dostanou.
takovou věc já na svědomí nevezmu.
Ještě ho hledu. A hledu jde dále. No, je to trvá, hledu se dve. Barva. Dobrá. Dobrá. Sedm červený. Hej, ty bývaj dražší. Black a brno. Náhodou jí na sedmu. Hej, pozor, já výku, ať si naše počneš. Jeden. Tak já ten. A co je takhle? Takových mám doma 54, každou jinou. A teď se podeš pekelníku, nejdej mu ty mezi žebra. Já měl radši počkat. To máš jedno plavaj vzniku, do ty župy, padneš stejný. A teď ti dáš tu bravo Luciferovu sličku. Ty to hraje hrozně divoce, no. Židoha je zelený, jo. Takový pač to jázní kostu. 40. Ruf. A ruf do ní. Tu je ta sedma. Nemáš toho fleka už na se. Ty to hraješ jak ponoc, ne? Za ty rezerky, já ti vyšel ze svýku, no. Jo, klubáčkové, to bude drahota. Dáte mi zkrátka každé 630 dukát, ale to počet nemusím. A fujeka pro Durovinu, je ti ohrdírová hra, takhle dál, tak mi počne do bankrotu. Ale říkej, Fernále, volám tě velký soud, Ferné, mistře na mistři. Přijď ve své velké lepé budoucnosti, než se strne ostuda. Abys měl něco do hry. Barva. Počkej, Hubobrechová. Eston Drantek uparvilo, volám tě po druhé, velký solferné. Ten drakou nám se zrujnoval. Jeden velký pekelníci. To je možný, já mám dvě esa. Ne, větší. Ještě větší. A hovno toho, ten největší flex, se mu se za ní urolí. A teď šáme ven, vezmeme to trysky. Tadam, tadadam. Tadam, tadadam. Za mnou hovní válové, Bartovi kváneční štěstí z toho přeje. Rám ta da da. Rám ta da da. Hovní váškové, myslím, že to ani nebudeme počítat. Dejte sem ty dva pytlíky, jste vyrovnaní. Pokuje kapelu do všechny kapitály v prachu. Ale díky infernále, volám tě velký soupadne po třetí, přijď, ten dragon nás zrujnoval. Napalec, hejňupové! Jak si můžete dovolit urážku pana Kabána tak hloupou a samomyslnou hrou? To je dobře, že jste přišel, pane doktore. Ty koče bráši! Ošuj! A marš za nimi na pec. Jsi větší dňup než po ní. O, já přece tady ne... Mlč. Díš, ani nedotám. Dukáš a hloupě dukáš. Hybaj na pec! Roky načta, pane doktore, načta všichlo. Když má člověk prázdno v kapse, je mu hloupý hráč čekat, vydejš nežitré. Ti darebáci uráželi vaši přirozenou inteligenci, pane Kabáte. Přesu se hněvím, když vidím člověka tak bystrého a inteligentního. Jakým raštěním ve společnosti takových přítelů mých otáků. Obdivuji se vaší trpělivosti, že jste je vůbec vedle sebe snesli. A vy tím dám úřek, pane doktor. Mně je čert jako čert. Každý tak drobátko smrdí pepen, že? Ale slíbit mám asi karty. Se vám službám sám, pane Kabáte. Co byste říkal, očku? Je to mnohem rychlejší a napínavější, než ten těžkopádný mariáž. Zajisté hračte znát, očko. Oni jsou semi za advokát, že jo? A já hodně jak živa slýchal, že advokátům jde vždycky do peníze, že? A vy rozuměli. Já bych těm, než hlatým ptáčkům, nerad půjď zdarma krátce říkat. Jen se nebojte, pane Kabáte. Mně o peníze nejde. Ale můžeme si zahrát něco jiného. A je. O tomhle nevšičku i dáno jim odpůjka. Takhle brušičku. To by si zahráli s Gustem, že, pane Votro? Ale proč pak ne, pane Kabáte? Pro vás je to zhola nepotřebná věc. Zatímco pro mě má cenu
Sbírám ze záliby duše, jako jí sbírají porcelán nebo cínové korbela. A ta vaše, to je věru pěkný exemplář. Račte rozumět, rozběratel. Vsaďte duši, pane Kaváte. A já proti ní vsadím takový pytel peněz, že ho ani za týden nestačíte odnést. Kouknou, pane doktor. Když si mám hýbat mezi mrazíkem a teploučkem, jsem vždycky pro teplou. Jenže tam u ní dolepej krapáně moc připaduje. Ale pane Kaváte, s tím ohněm pekelným jsou to takové papské tlaky. A duše? Viděl jste někdy duši? Mohu vám směle říci, že je to míň než pořádně rybíně. Změřit jí nemůžeš, zvážit nelze, potá nemastně, neslaně. Lec, kdy je naše nec na pochybách, proč vůbec sbíráme ty nevýrazné lidské vzdínky, kterým se říká duše? Asi to tropíme z nudy, ze setrvačnosti, zlouhé chvíle. Ty je liboká dvěk, já budu řepat. Mě stěje to spolu duši tak, jak říkají. Pak ani nestojí na hru, pane doktore. Když nám pán Bůh dal jenom takový malý dáreček, pákají co, těch to s tím jede na spátky. Jak račte, pane Kaváte. Ale je mojí povinností upozornit vás na tu bezpost. Kde najdete takového dobráka, jako jsem já, který vám na stará kolena nabídne zabezpečení? Za tu starostlivost tím pěkně děkuju, pane doktore. Ale já se už zbížel a nouzí tak dlouho dalšičkuju, že ty dvě krasotníky by bez mě ani nemohli nejít. Celá má mohovistu, jsou jen ty kalhotky a kabát. A kdybych ani kabát neměl, nevím to než. I bez kabátu se další. Víte co, příteli? Pojďme si zahrát o ten váš kabát. O kabát? Jinou, proč ne? Nenajdem sice o nějakou tu díru, víte, než kolik jen jsem kričí. Ale proti dukátu sázce ještě obstojí. Já sázím 10 dukátů, abyste věděl, že to s vámi myslím dobře. Pak hraje, dávaj. Stačí to takhle? Ještě jednu. Tady je třetí. To je moc. Kabát je v pekle. Nezdraží ho už jo. Přece jen si hlupák, zemský červe. Ten kus hadru si můžeš nechat. Mě mnohem víc. Zajímají tyhle papíry! Dra-da-da-da! Svou prátnivou lenicovatou duši tu chráním okolo hlavně. A takový dvě krásné dušičky vtrčím čerpu rovnou do tlavy. Hey, what's going on? What's this, Marcy?
se zdá, že se vás tu ve zdraví na trefě. Že jste mi ten svatý poustený, co se živí košnitana. Čeho žádáš, milý kutíče, zdaluj se světa o jeho rozvažnosti. Rozmluv vám raději s Bohem, než s lidmi. Říkaj mi otec Scholastiku. Tak to jste ten pravej, zatím pospíchám. Odpuste mi, že přichází tak zkrutka. Mě říkají Martin Kaba. A ještě před pár rokama jste mě mohli jednou pravdu bílým kabáty na kodu. A spále jsem v pravý pěstí. Ale teď jsem už jen kvůli vandrovů, které se nací dalekých zemí. Milý vandrovníče, já jsem už chudobný a můžem zase nedobný. No pak vám říká, že je o nalůžu. Když je o lidský duše, abyste měli. A v takových věci byste si měl dělat krapáne času, abyste měl opravdu se. A pokud já o duši, pak ovšem poslouchám. Chceš se mi vyznat ze svých říků, milý vandrovníků. Vejma říká, má je škoda zdáte čas. Od ty dvě kvítečka spadiny mi dnešní svatý oči. Aby nepropadly tlavně pekelný. Já bídnej Žižník jsem se nasupoval, že zachrání všet znamená na večnejma. Zatím se mě tam hlouposti ještě přistrčí. Nevykládej nesmysly, dragone, buď rád, že jsi vybázl krkem a kusuj. Jedeš učinose, to víš, to by rád nikdy pánů, kdybych mě na to vlastním krkem doplatil. Patřili tento zmetek mezi tvé přátelé, pak se důze ti měli poutíče, že přicházíš o radu zrovna ke mně. Mezi přátelé? Tak. To se vám povedlo, svatý oče. Vždyť je to docela obyčejný čer, který je zařízený na svádění lidí. Mlč, Martine, si ctě utrhnu jazyk a vodím ho psu. Ale dáš-li si říct po dobrém, vydláždím ti cestu odsud až k vám do báty. A teďka no, ve jménu Boha Otce ďáble zmizt, nic hezný, nejde to udělat musel. A teď mě poslouchejte. Vaše princezna Vyšperanda slavnostně přistýbila svou ruku nejjasnějšímu princi Izmaelu, který už to svazku má požehnat celo nebe. Jenže tady nejde o ruku, ale o ruší. Pokud jde o duši, milý vandrovníče, vím o ní líp, než tu pokud se jedná o svou princeznu, protože jsem její duchovní rád. I když jste rádce, nevíte nic. Já sám byl včera večer svědkem toho, jak ta vaše princezna Vyšperanda umřela ruši čertu. Mlčíš? Lavetníku, za tahle urážlivá slova bych tě měl dát katolím pakolkům, aby tě pověsili za tvůj nocní utračný tořik. Kdybyste mě stokrát pověsili, touhle zlou pravdou nehne tady dobratko. Říkám vám znova, včera večer upsala princezna Vyšperanda svou ruši čertu. Zdalo se to v 14. šertovým rejně. A ta princezna Zduška Káča tam byla taky. Jak to chceš dokázat, vandrovníku? No a vlastní oči jsem to viděl. A kdybych byl zrovna na to chytřejší, mohlo to všechno padnout jinak. Proč by to dělal? Co jí k tomu hnal? To je vidět, že neznáte ženský plemeno. Proženíka, které je krásnější než také nebeský. Jen co je pravda. Peklo umíře žen slovo. Dnes ráno ženík opravdu přijel. Princ Izmael? Včera před půlnocí. Když jsem do hrál očlo, se jmenoval Hrubánko jinak. Však jsem přišel okou králové městě. A kdybyste mu slík jezdecký škorně, viděli byste, že má pobyta. Je-li to pravda, vandrovníku, pak zvolám na tu bezbožnou holku Hensíru, Heněvu Božího. Co se přísností té vidím, že to umíte brát pěkně od podlahy. Ale já jsem přišel naši pro radu. Ještě včera jsem mi radil, aby se trvávala na modlipách. Když neposlechala mé dobře i tak, teď má v drápech čer, že neposlechla a mé dobré rady se nevrchla. Poslouchejte, pane poustevníku, třeba ještě není pozdě. To bysme byli divný hustí, kdybysme princeznu s Káčou nechali pro takovou lenicovatou chybu v drápech čer. Co? Ta týdná Káča se taky upsala, kéž by na vodoranách sám na ty nejšpičatější ze špičatých pekelných vidlí. Hrejte pokoj, pane poustevníku, neberte všecko tak hr. Já myslím, že se s tobě šlamastikou dá ještě něco dělat. Stačí, když mi dáte dobrou radu. Už špinavou obrácí, už obstarám se na to. A mých rad neposvěklí, peklo je vám právě. Ale to přece není možný, tak. Aby pro jednu takovou chybu člověk na věky propadl peklu. Jo, takhle spěchy, z nenažranosti, pro lichvařinu nebo vrahomství,
Tomu by rozuměl. Ale proto, že se jednou žilám s Pěníkem. Že to není pravda, víš, pouzdeníčku? Že ty to říkáš jen tak ze vsteků. Prči, šrvači, říkal mi to já, je to definitivní. Pro krivda pána, tak proč nás pán vydal šat před rozličným hloupostem a všelijakému tělesnému chybování? Když nás zakaží škobrtný píčko, tak všichni nestá. Škobrtat nikdo nemusí. Já jsem na světě 60 let, tady na poušti 30. A ať mi někdo dokáže, že jsem jednou, jedinkrát v životě škobrtil, naopak, pravdě svatý, takže nebeský pán na mě zblíží se zajdením a řekne ti, že nepřehání, když ti řeknu, že mě mnoho slastí nebeských očeká. A to ti na těch holkách ani trochu nezáleží, pouzdeníku? Nezáleží a vůbec na nikom nezáleží. Proč nešli na poušť jako já, mohli mít spásu už jasnou jako já. Třeba do světa, třeba do té lidské chabrady, ať se každý postará sám o sebe. To je divný. Říkáš, že jsi svatý. Že jsi proto na lidem už nezáleží. Já jsem říšnej chudák na zemi, který na světě o lidi zkusil málo dobrýho. Ale přece mě jen na lidech záležet nepřestalo. No vida. Tak ty jsi svatý, ale lidské jí to nejsi. A to je podle mýho chyba. Venčeru, hači, a ty jsi svou cestou. Šaju, ale jestli ti tentokrát dá pánu za pravdu, tak to bych se musel strašně mýlit. Bez toho to byla nějaká nástraha pekelná, ale tam mě vyzraješ, plemeno satanovo. Cesta jeho spasení je přede mnou přímá a jasná. Můj strach, otče školastiku. Vítám tě, anděli Teofile, konečně příjemnější návštěva. Co pak mi přinášíš? Můj pán ti posílá denní chléb. O, děkuju pánu Bohu, děkuju. Chvála pánu na vysostech. Ale co to? Ty jsi celý uplakaný. Čekal jsem celou cestu z nebe. Nesmírná lítost mě pojala. Ale co to? Co se ti stalo? Vám a tělům přece nic neschází. Ano, když trávíte čas, zažilostí nebeské. Nad princeznou Dišperando hrozí je strašný osud. Upsala duši satanovi. Takže vandrá přeci jenom nelhat. A to tě to trápí. Bude muset trpět strašná muka Tegelna. A ta její služebná taky. Pane Bože, a to všechno pro čirý nerozum. Cože ty tomu říkáš čirý nerozum? Já tomu říkám smrtelný hřích. Ale teď mi není hříšné zatvrzelosti. Ještě včera byly její duše čisté, jak opět umílé lilie. Ne, pěkné lilie, potěž pánku. A včera není dnes. Jen a jdou stačit jim pěkně pykat. Pro takové hříšné, svěrské pousky není omluvě ani odpušení. Moje. Kdyby znal našeho pána blíž, viděl bys, jak mu dělat rozdíl mezi hříchem a hříchem. Na některým se jenom pousně, takhle malinko mávne rukou. Na druhým se zasmutně zakabloní a na třetím sám někde zapláče. Někdy, tu celý, taky jízají hromy a blesky. To když uvidí hřích nevící, zrůdný a zatvrzelý. To bych ti potom nepřál, když se takové zrůdě stane. Ale takový nerozum, jako spáchala, když Peranda skáčou, až se vrátím domů. Sám za ně budu hroucně prosit, aby nebyly ztraceny. A to myslíš to, Filku, že je správné? No kdyby se takové nemravnosti odpouštěly, tak by byl celý svět bez disciplíny. Ale on má pán opravdu. Podívej se to. Já vím taky lecos o nebeské praxi. Celý život se tím zabývám a vím moc dobře, co je a
co není správné. A já ti říkám, že kdyby se takové hříchy odpouštěly, svět by propadl tělesné nemravnosti. Ty jsi opravdu učený muž. A já jenom obyčejný, nevzdělaný anděl z posledního bůru. Dobrý jen tak pro nějaké menší posílky a vzkazy. Ale náš pán říkává, že se zrovna na tyhle věci musí pěkně polehout a chcete. Máš pravdu, Teofilku. Moc moudrosti si nepobral. Podívej se. Koukol se musí oddělit od zrna. To je na to. Já například jsem ryzí zrno. 30 let tu na poušti uletvuju své hříšné tělo. Jak já bych například k tomu přišel, abych se za všechny své zásluhy dostal do stejného nebe s horkami, které teprve když jim teče do bod, žádají milost Boží. Ale já si přece jenom myslím, že nemáš tak docela pravdu. Ale já vím, že mám pravdu. Už mě byl jeden patrát. Já vím, Martin Kabát. No a já jsem ho odkázal do patřičních mezí. A proč jsi mu raději neporadil? Protože na lidi musí být přísnost. Proto jsem mu neporadil. Nemravnost musí být potrestána. Mrzka ti odeš! Neklami železný! No. Panáček byl nějak na měko. S takovouhle sentimentalitou bychom to daleko nedotáhli. Dragoune, já řeknu živobytíčko, on hned myslí na práci.
Člověče, dragune, co bych to měl? Co? Živobytí přece. A pak vyspusí na jako když červony hodí. Co to bys dopadl na putě a už bys chrápal jako do monoženátku. Ty jsi se zbláznil, dragune. Čajem, proto se dal za mladá na obvyšníčení, abych nemusel makat. Tak pak na práci nejsem stavěnej. To já si radši nechám to svý špatný svědomí, o tom mě aspoň hráty nebolej. Dělej si jak chceš, já ti chtěl jenom poradit. Ale když už si to svědomí nedá spát, tak si dej aspoň na pár dní od toho přepadávání pohor. A buď mi ten svůj obuše. No snad mi nechceš jít vyfušovat do řemesla. Co tě vede, hlavu prázdná. Jsem ti řekl, že musím do pekla. Buď mi obuše. Moje dubovka by byla za 5 kilogramů slepá. No, když je to takhle, tak jo, no. Ty neřádně, tak tobě práce smrdí. No počkej, něco se rádi z pekla. Tobě já tvou nerost pěkně osladím. Říkal jsi něco, dragoune? No já bych sem nemohl. To nejspíš Slojka zakřičela. Tak vidíš, už mě to straší za bílý ohně. Co tu máš? Umíš s tím zacházet? Lukáš, já to zkusím. Jako mi to nejde. Kdo do toho líbys mě s tím zabil? A musíš mít ten správnej chmat. Takhle. Jo, to je to pravda. Tak s pomocí boží jde se. Ať je od ní pokor. No bude to!
Kde je doktor Beliálová? Musím s ní okamžitě mluvit. U Belzebuba na konferenci. To je rozkaz. Káča musí pryč. Já to nezapotřebí. To jsi měl rozmyslet dřív, než jsi začal svádět poctivý děvče. Teď mluv. Kdy máš ten statek s 50 měřitelů? Kde jsou ty krály stračily, co jsi sliboval? Chyba, hned mě dojdu ty svý kaupy. Káčo, Kačenko, já jsem špatně žení. S těmi radostí neužiješ. Nemoc, co máš sem celý pohlezmy. Každý se ten tam suchý lumpár. A teď mě trápí má redova. Připomněl. Připomněl, chtěl pošle. A střední soustředí se mnou mlátějí nervy. A co mi je kalbu? A co to naši doma chce pomoci mu? A piju! Aby jsi věděl všechno. Ukaží se stát, který ulomí hned i zatím. Zase jdu zůmem. A potom jdi tím domů. Tak všechno rádo vyčí stát. Pojďte se v kraji, než zůstane. A co ty kraj stračený, o těch je řeč, ty božkrde. Bratá Kačenko, ty pořád meneš dokola. Chalupu bíli, na střech už jde zad. Teď já jsem na práci ledej, už od malička, na bubíši. A teď jsem 750 let. Právě a ztračem se. Vidělá jsem chvíli jak myš. Už jsem jí dal lisem, která by si působal. Na tabánku pajky nemá. Já jsem dělal. Co Fernis nebo přikázal? To víš, že si tam nemůže poslouchat muši. Cože? Bílit se nebude. Chalupa má zůstat roztrhaná. A žádný ztračený. Já doufám se, že se na ně konečně štěstí usmál. Držte mě, nebo tu něco ze samý žalosti provedu! Dělej, co chceš, jenom mi prosím tě nebrat. Přece ještě jenom není pozdě. Jenom to jsou Fernus.
Jo, pane kabáte, prosím, nehlídáme. Ale hlídáme. Takový neřeči nejste ozvíte. Tam se vás dobrý. Ne, doktor Stoufenu. Čo, bazil bubové na konferenci. Pojď, Kášo, my už se ho najdeme. Pro pekelnou tlamu. Pro boha živýho, Martine, dělej něco, víc, co to ty naše psaní.
dělají? Ušuj, Táčo, jestli chceš propadnout peklu. Propadly, holubičky, propadly. Už tě držíme svojí vrátky. Jaká svost, ještě nič. Pojď, máce, tlouby. Běž do světa, soldate, běž. Chci víc, dušiček, víc, rozumíš? Miliony, miliony! To ne, satane, to sakra ne. Tyhle duše už vrátky nedostane. Na mě si zdovolil ty umrčino, na mě na nejvyššího satanáše. Na bydlí ho na kousky roztrhejte. Klid, vaše velikostvo. Nám je přece cizí hrubé násilí. Naše síla je v psychologii, děma. Vyzkoušíme na pánovi kousek té naší psychologie. Myslíš psychologii? Po bohu mluvit a pak se za tu nohu podrazit. Tak to spolu se raz smu vás, jestli to umíš tvou hubou. Martine, Martinečku, já se polepším, jenom mě zakraň! Nic se neboj, kráčo, kdybych měl na místě s hemlou, to duší nedá. Ten pastor psychologie šlák, tělo na hůře, tak se nemusí. Promluvme si rozumně, pane Kováte. Situace s těmi úpisy se poněkud změnila. Teď už ty papíry nepatří mě. Nýbrž je vzal do své nejvyšší ochrany jeho veličenstvo Belzebu. Pokud se nemýlím, tak půjde k čemku, patří ještě mě. Ale patří vám, pane Kaváte, patří. Ale vy je dobrovolně vydáte jeho veličenstvu. Jakožto prvnímu představiteli nejvyšší mocnosti světa. Jestli se nemýlím, tak ti nevydám ani vám, ani samotnému arcidiáblovi. Já z vás rád nemám. Ale děte, to jste zajímavý člověk, ale teď jste podlou přes silé, musíme se zvát. Nic jiného, nesmíhá. Zdá, zažívá. Pane, Martin Kabal se nezdává, to si pamatujte. Jen to mít, Martine, ty si přece jenom mužské, který má králové zastání. Tak vy nám ty úpisy nevydáte, pane Kabalte. Už jsem řek, nevydám. V tom případě! Jsem z celou psychologií. Psychologie? Krach? Skandál? Ospoda? Peklo by se rád přivedl do vašeho. Ještě je veličenstvo. Teror a hrůza, to je ta správná metoda. Roztrhnout ho jako hada, pravdu máš, Medialová. To jsem sám zjeda. Tak ne, Martine, oni se tě bojí, vidíš to? Kdyby se tě nebál, to by nedělali takový skarpetiček. Dej pozor, Vizero. Teď ti ukážu věc, jakou jsi nikdy neviděl. Lože vyvrhelovo. Vynikající vynález, nejnovější objev našich specialistů. Jak nevydáš úpisy, za 3 minuty se budeš na tom loži smažit a šplatit. Račte se teď. Vážou! Ah! Martine! Pomoc! Bravo, Belialová! Teror, jen víc teroru! Máte tam nějaký silný dava, když to jí káčů porazilo. Tak co tomu říkáš? To je hrůza. To se ví, hrůza, na to my jsme specialisti. Tak co, dragou, nemáš strach? Koukni se klapou se ti kolem. Můžete se pochlubit, že jste viděli Martina Kabáta jako poprvé životně popad strach. Nežvaj a upisy sem. Děvčata nešťastnou. Tak bude to. To přece ani není možnou. Než napočítám do 3. 1, 2. A něco na živých lidech. 3. Ale, koukejte. Tak, a je po všem. A teď, jestli chcete, budeme se brát. Zavřte hoře! Já si povím věci, ruce udrhejte! Zavřte mocnosti, Pegrane! Už se tam bývá ráno. Svých pravidlí, nad tebou peklo nemá moci.
a ďábli, rozsápať, roztrásať, spáliť, si rokovený sen, prospoň ten terov ten jalo vám. Když odhlepení čerpujací, nejde. Chyba v taktice, veličenstvo, oni jsou silnější. Krasa Dragunská, sláva a šavlenej, tak ona je na světě přece roztáhnost. Je to mordíř a tu nikde neodpádá. To smilování boží.
Co jsi to povídal o té postavy? S tou postavy? To je tak strašný lože, že jsem se celý hrůzou spotil. Co dva jsem na něj jednu očkem vrknul. Já nešťastný říšník, že jsem kdy bral ten klacek do ruky, a když jsem obrál, že jsem aspoň hubou namrčal. Pro smilování boží, Martina, pomož mi, porad mi, vysvobod mě. Jo, kamaráde, za tohle já budu slabý. To je přece jenom moc vošklivá batálie. Martine, kamarádičku, já udělám všechno, co budu moct. Trávu budu kousat, jsem kolika, stromy ohryzovat. Lidem budu nohy rýbat, jak ty mě z toho prosím tě nějak dostaň. Dej mě pokoj, loupežníku. Na to si budeš muset najít někoho moudřejšího. Tak to já poletím za poustevníkem, tohle je moudrý člověk, snad on mi poradí. Jo, těžko říct. Tak, já už letím, nesmím promeškat ve svým životě ani minutku. Můj ti tohle. Můj ti tohle, ubežit mi se tady. No jen se těžký kluku zlodějská, nebe já budu ještě pěknou chvíličku trápit. Ale pravdu ti nepovím, pokud tě ty zlodějní neodnaučí. Teď by tu měl být ten kruk křídlatá nebeská, aby viděl, jak umím hrát říšnou těch říšků. Martina, ty mě voláš? Výprach, sakra, no ne. Kdyby je odpustí pane ani tebe. Já jsem si na nich jen tak trobátko vzpomněl, že by při téhle legraci neměli chtěl. Martina, a ty myslíš, že je to legrace? No to bych řekl. Balamutil jsem loupežníka, že přijde na tu pekelnou postel. To měli vidět, co vyváděl. Já mu lhal. Vůbec si nelhal, Martine. Ani drobátko ne. Co? Jak to? No přece. To je loupežník. Přijde opravdu. Na lože vyvrhal ho. Dej pokoj. Je to se dělo až legraci ty hry, Anděli. Ne, Martine. To je loupežník. Je tu za zatvrzený říšník. Leží na něm přetěžké nevím. Jen ho potvoru zavřít a zčernat. Zmalovat mu žbet na modro, že bude mít dělitá jako dlan. Ale ta postel... Jak to myslíš, Martine? Takhle to myslím. To je moc, to je moc. Celý život bych nemohl hrůzno usnout, kdybych viděl, že ten Lotr Loupežnická leží na tom vyvrhelný kusu. Boží. Ale Martine, vy tebe samotného chtěli. Chtěli, protože to byly hezpě, šelmy nevící. Ale člověk, ten nejhorší člověk, potřeba i takový mizerný jako jsem já, se na to dívat nemůže. Poslouchej, anděli, lev nahoru, klekni tam za mě před to vyšší inštancí a řeknu, Martin Kavát dává moc a moc prosím. A jestli jde o nějaký ten trest, tak tam řekni, že jsem svolný. Že to rošťáka strestám holí a jezdí o mnou čucký vítr. Ale tu postelu na kurva nejde. No, počkej, rabijáte. Tebe já ještě naučím dělat pokání. Ten mě hnal! Kamení po mě začal házet. Odeď mi se s tebou špíně, Prašivko. Spadni na kolena a tu žabou na podlahu. Já jsem tu tvou věc na vyšší inštanci. Za chvíli tady bude. Jo? Jeden můj známý. Anděl nebeský. Anděle, nesem! Tak to ať se nám bude do pořádku. Já tam mám takovou košeli, po nebožce. Košeli po nebožce, to jsem sám zvědav, co ten anděl na to, ty rabijáte. Tak ty jsi přískal lidi. No počkej, ještě budeš... Já bych si mu říct, no kousej, nevypadajme, to si můžeš nechat, ty za tvý říci nemůžou. Kousy jsou učiněná nevinou, vytělou si jí svatý Mikuláš. Martine, náš pán tvé žádosti vyhověl. To lepší, říct vůče, aby se k ní úrady chceš-li svou vinu usmířit, zůstaň od této chvíle ohledat.
ležet na tom místě, kde spáchal své ohavné činy a pros všechny lidi, kteří půjdou kolem, aby ti prosmilování Boží odpustil. Prosmilování Boží, lidičky znáte. Už to ještě nikdo nejde. Jak dlouho ten robí a tedy má klečet? Předěli den. A proto může odpustit ten člověk ukřivdění. Jen takový člověk ho může vysvobodit proměnění mu přijného srdce. Až se najde člověk tak milosrdný, že zapomene na vlastní utrpení, skloní se k hříšníkovi a řekne mu, staň, já ti odpouštím, tehdy až se tomuto hříšníku dostane milost odpuštění. A co když nikdo nepřijde? Věda, nikdo nepřijde, těmhle místům se každý potrefenej vyhne. Proboha, lidičky, proboha, smrlá. Nežuž, a buď ráda, že jsi z toho vyvázal tak silo. Dělej tu dobrotu, já jdu dál svou cestu. A to ty, Martina, zkazuje náš pán, za svou statečnost si můžeš vyslovit přepřání. Tak je z ní, vyber, já jsem splněna. Jaký pak žádný anděli, vždyť to byla maličko. Tak zboje. Pravá lidičky zlatý, odpuštěj mi, odpuštěj pro smilování Boží. Pravá, nezlouž. Poslouchej, mordíku, opravdu si ty nejí tam čískal. Čískal, Martine, já jsem svý řemeslo dělal poctivě. Kamaťku, holívem, peníze a hotovo. Měsíc těch tenkrát, tak ti navrátí. Taky, to se ví, bylo bych tě praštil holí. Tak ty bys tě byl praštil, ty bíráku. A proč si to neudělal? No to by bylo hned vidět, že nemáš žádný peníze. Kdybys měl v kapce jedinej dukát, tak jsem tě praštil. To já kolikrát ti pro dva krycany. Tak ty bys mě byl praštil, prosal jsi tabáku, ví? Praštěl, do vody, abych tě zmaloval. Ty drante. Au, čirouše. Au, hej. Au, teda tě zmalovat někde modro. Au. Martine, no co tě to napadlo? Nežví a mluv tě, nebudeš tě. Já. A tě to dobrý. A teď to křikni, jestli na hlas. Chtěl se včískat Martina Kabáta. Ale Martina, radši ne, já se strašně stydím. No, já jsem zčískat Martina Kabáta! Tak je to dobře. A teď ti nikdo nemůže myslet, že my dva jsme domluveni. Tak aby jsi věděl, bylo předvidělná, tak já ti tu postel odpustím. Oša! To vedeš toho neřáda. Dostal jsi mu milosti odpuštění. A to už to má jako docela dobrý? Tvou zásluhou, Martina. Tak to zas ne. To já s tím mám docela jiný úmysl. Ale já ti ho nemohu vydat, Martina. Leda by... Co leda? Leda by to bylo jen na svých přání. To se ví, že je to mě to vyšání. Tak pojď, Rabiáte. Ukáži podle mýho místa. Jestli pak uhadneš, loupežníku, kam půjdeme? Snad nejdu před tu Jomlejna, abych tam byl za mlináře. Nebuď bláhové, loupežníku. Za mlináře jsem tě už jednou posílal, pamatuješ? A ti zneště, že prej z mlinářský břiny volí zády. No ale dneska bych to třeba vzal. Jo. Takhle složení spustit, vy? Pak si jdenou na levici, zapálit si fajfku a plivat kolem sebe mlinářskou pejku. To by se ti dělalo, pokud ti neřáde. Viděl jsi to mlínský kolo? To myslíš bez pravy? Ale kde pak je limánku? To myslím roztočí. Ano, ale přijdu u toho kola a koukej, jestli ti tě zabrát, až ti bude v zádech rupat. Ale Martine, to nebude. To kolo je strašně moc těžký. Koukej ho roztočí, nebo zavolám tu pekelnou bandu, ať si to rozebere na vidlí. Ale Martine, teď já se celý zkvátím. Proboha. Teď je ta podvora červená a řezavá. Však voda se ta nespěch je sedře. Když budeš hezký, zpěj strašný. Haló? No bude pořádní šlo, pane Andrej.
mu všechny říční myšlení sdělali po tým. A tu je, s mandrákem se touhá po lese, no to je mi pořádek. Protože si čím dál tím nepřesnější, dřív si lítával k poletnímu, teď už zvodí k lekání a já nemám lidský krev. Hrlám to oči, nevidí, jak já mám zbožně rozdívat. Odpust mi to, učeškolastiku. Dopoledne se nemalo přijít, jen jsme nevyvedli tvou slavnost. Musel jsi mít do půl růstý Lehusana a Aleluja. Slavnost? Jakou pak slavnost? Říct je docela obyčejný všední den. Nikde pak. U nás byl velký svátek. Pamatuješ na ty dvě duše, co jsem o ně šel poprosit našeho pána? Aha, princezna Stáčo, doufám, že už má drápek čert. Tak máte se dělat. Jdete vám teku. A jestli si to ještě neskazí, zůstane jim nebeská brána otevřená. Co to říkáš? Teo, co to blábolíš? Ale nic, poustevníku, tady kamarád má moc na pravdu. Káča? Do nebe? Do nebe? Jakože je náš pan nad nám. Tak do nebe! Na mravy! Necudy! Holky jedně rozjívené! Do stejného nebe jako já! Vstovat jodečko a stejpůst! No, z toho zblázím! 30 let tu na poušti žiju v pravdě boží a teď bych se nedostal do stejného tebe s nemravými holkami? Ne! To by nebyl pánu spravedlivý! Ďábelská pícha z tebe mluví, poustevníku! Nekřesťanskou skupností si oděl svou duši. A ještě bys chtěl druhým závidět milosrdenství boží? Nejhorší neře s tebou zlouma! Vstup té mocnosti pekelné! Zálož, anděli! Já bych to tady s poustevníkem udělal pro pár chodě. Jaké máš přání, Martin? Koukni, kamaráde. Kdyby tu takhle ve mějně byla pěkná hromada pytlů s žitem a pšenicí, ani moc ne. A tady poustevník by musel být mě každý ten pytel popadnout za trest a do nic hlahom na zas. Aby taky jednou v životě poznal, co je to prácička. Soupeřní s poustevníkem, který se již o takový mrzutí a nenávistí vidět. No tak ať jim tak aspoň jednou drobal to poslouší. Věř, poustevníku, dej se do práce. Tak jdeme, jde. Tak, Martina, jsi opravdu soudil, jsi spokojen. No, měli je dneskej, ještě tak, kdybych měl co popoužit. Staneš se. Zrýtý to, za kolena ten, to je mi obsluha. No, tak to byste měli. Dej se někde severu a pohadru dál. Martine, Martinku, přece jenom jsem tě dohodila. Páču, kde se tady vzala? Celou cestu z pekla za tebou utíkám. Ty můj zlatý Martine, celý život už jsem o tebe nejvodil. Páču, zprašená. Co bych s tebou udělal? Za ženu si mě musíš vzít. Víš, co by to prostředku pekla s tím pravdu? Já bych tě samou láskou uškrtila, jak tě mám ráda. Anděli! Anděli, pojď mi pomoct! Voláš mě, Martine? Kamaráde Zlata, zbav mě tý káši. To je mý poslední přání. Na přání už je pozdě, Martine. To tvoje poslední přání. Byl přece doutník. Ach jo, to je bída. Vypustíš jedno nerozumný slovo z huby a stopáru voru ho nevtáhne zpátky. Jakáž pakáž? Tak si mě, káčové. Čtyři ruce máme, však my se nějak uživíme. Martíko, ty moje zlato! Počkej, ty splašená, káčo. Tak ta komedie vzala nějaký nečekaný konec. Loupežníka jsem zachránil od pekla, poustevníka jsem zachránil od pekla a s tebou ty káčo divoká, ho teď budu mít já sám.